Thank you.
Non è una cosa che si può fare, ma è una cosa che si può fare.
Ale si se právě mluví. Já víte, že si taky máte nahrávat místama? Dobrý, já bych to Já to zvykám.
Bomba. Tak to opět to vám.
jsme zlufe. Hej, vole, no. Hej, na druhý straně. Vole, vy jste normálně tragický, vole. Come on.
Okay, trenére, Šribor!